Žanetta. Vánoce jsou tady. Tak čus, týpci, tady opět Crafty, máme tady další video. Dneska budeme rozebírat multiplu mroauto.cz. To je takzvaně Vemachova multipla. Jsem si pořídil nové auto. Ano, je to Fiat. Krásné to vozidlo. Hey there, fellas. To řídí Maggie. Vidíte, že to je prostě ona. No a my jsme tady začali docela jako brát útokem, takže už tady úplně, no, je tady ještě docela dost věcí, ale jako něco se už rozebralo. Co se týče té zadní části, tak to už tady toho moc není. Sedačky tady jako nebyly, ale vytahali jsme světla, dveře, ty nějaký typek si koupil, protože byly hezký, no tak jo. A ještě tady v interiéru nějaké věci jsou, repráky jsem vytáhl a tak. Má to dobrý repráky. No a máme tady fanouška. Zdárek. No a jaký s tím máš dneska plán? No, rozebrat to do šroubku. Rozebrat to do šroubku, no. My totiž, já jsem měl toho týpka, kterýmu jsem, jak jsem mu dával toho Hyundai a on už se nějak neozval, on asi umřel, nebo já nevím. On si prostě ode mě bral auta, co já jsem mu vždycky přitáhl a on to rozebíral. Ale asi nevím, jestli nějak usoudil, že se mu to nevyplatí, nebo já nevím. No, takže to asi budeme muset rozebrat, protože co s tím autem jinýho, že jo? Budeme teda muset vykuchat palubku a motor, to jsou takové dvě největší jako věci, které z toho musí jít pryč. Musí, no. A pak teda samozřejmě koberec, stropnici, sedečky, skla tam nesmí být a musí to být prostě jakoby jenom čistý železo a půjde to do šrotu. Já už úplně cítím ty love, ne? Pak to odvezeme, naložíme na podval a půjde, ať je místo na jiný vrak. Čím začneš? Tím začnu karosérii. Karosérii, takže blatníky, jo, tak jo, tu nárazník, jo. Nárazník, kapotu, všechno půjde. Všechno to půjde. To už tady to se vypustila duši, koukám. No, motor teda nevím, no, ten budeme muset nějak si budeme muset poradit, ale tak. Já myslím, že si nějak poradíme. To asi půjde, vyřežem bolosy. Asi tak. Hodíme to na nějakou paletu, vytáhneme to za Felicí, za Lanem. Asi tak nějak, no. Takže můžeš de facto to tady rozjet, no. Když za dvě hodiny auto nikde. No, tak to musím tě průběžně kontrolovat, abych pak nepřišel a tady nebyla jenom hromada popela, tady nezůstala, víš? Jde, jo. Jako menší, teď by to možná chtělo, podržení ty kapoty. Jo, hele, tady, koukej. Top stav, prkno. Jo, no. Akorát ti to pak nesmí spadnout na hlavu. Právě. Dobrý? To půjde. Je to topovka, ne? Vlastně. A přijdu tě zkontrolovat, tak za půl hoďky, co ty na to? To bude úplně ideální. Jo? Koukám, že máš firemní triko. Tak to musíš, ne? Musí být, já mám taky, tak to je pohoda. Mahabo rozebírání. Tak se do toho pustíme, no. Hele, tohleto mě dostává překvapilo, že na multiple je tohleto zajímavý. Jinak, kdyby si všimnul nějakých technologických vychytávek, které tady na multiple jako jsou, tak mě klidně jako můžeš pak informovat a je velice rád natočím. Tady třeba při rozebírání, když jsem tady rozebíral něco na motoru, vytahoval jsem z toho škrtící klapku, tak mě překvapilo, že tady je tady v tom vede voda a tady je jako výhřev nebo předehřev nebo chlazení škrtící klapky, jo, což třeba jsem úplně ještě neviděl u žádného auta a ještě jedna věc mě tady překvapila. A to bylo. Tu chladičovku vyndáme. No si jo, ne. To bych chtělo, no, a jestli ne, taky uřízneme potom. Takže moje nárazník vyofuješ, světlo, chladiče asi. Já myslím, že světlo vyrvu. No, to můžeš, jak to je stejně kurvaný držák. Když to zničíš, tak to zničíš, protože stejně to půjde do šrotu. Tady už toho asi nikdo nic jako reálně nechce. Asi 4 lidi mě volali, že by chtěli koupit zadní nápravu, ne? Tak to vám hnedka ukážu, v jakým je stavu. Ještě jedna věc mě tady překvapila, nebo překvapila, ono to je jako normální, jo, ale tady je, aby ušetřili žárovku a zároveň to bylo posuvný. Tak tady je optický kabel, teďka vám ho právě ukazuju, tohle optický kabel. Tam dole pod tím je žárovka a ten optický kabel se takhle posouvá sem a tam. A jakoby převádí to světlo od ty žárovky, aby tenhle čudlík, který je tady posuvnej, tak aby prostě byl podsvícený. Což jsou takové dvě technologické věci, které mě docela jakoby překvapily. A tak, a teďka vám ukážu tu zadní nápravu, ta je docela top stav, jako. Zadní náprava, se říká, že tam vždycky schně ta prostřední trubka, tak tady jako není díra. Vůbec asi tak 15 centiáků jenom. De facto to auto už je docela jako dost schnilý, no. Tady někdo to hezky opravoval. No, tady to je vidět pěkně, koukejte na to. Tohle je zadní náprava na multiple, se kterou Maggie a Vemach krosili po lese. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový. Docela se divím, že tam nezůstala ta zadní náprava. A ten vejfuk, ten už je taky off úplně, ale to nevadí.
Všechno to pojede do šrotu. Takže kámo, můžeš zahájit činnost? Jsme. No. Takže se vám ozvem za chvilku a uvidíte nějaký výsledky. Zdárek. 20 minutes later. Ty kárek. Jak se ti to daří, ty kokos? Ty vole, co to je? No nevím, vole. To jsi našel mince nějaký. Ty vole, to je cent, ne? Nebo co to je? No nevím, co to je. No fakt, že cent. Jeden cent. Tenhle jeden cent. Slovensko 2010. Vyhlašujeme do aukce jako cent z Vemachovy multiply. A dáme ho do aukce za 10 centů. No to můžem. Tak co, nějaký komplikace? Tady je to jedna komplikace za druhou. Jo, fiat. Tady nám praskává palubka. Jo, to nevadí, to nevadí. To nebude prdou odpojit. Ty vole, čumím na to, ne, co to je za elektrárnu. Co tady zazadu taky, jo, vykuchal jsi ty? No jo, no jo, no jo. Třeba stropnice, nevím, jak půjde. Stropnice, kámo, to ti takhle za to vezmu a půjde. Co nářadí, nepostrácel jsi? Ne. Ne? Kolik máš šroubku? Chodí nárazník, jsem mě nešel zvedat, tak jsem umrval. To nevadí. Ty vole, dobře schnilý. Mňavinka. Co tam je? O, tak to je nechutné. Ty kokos, tak to ne. No tak to jo, kamaráde. A to když jsme tam byli na tom rally, tak brácha prej. No a ty, to je docela škoda toho auta, to nevypadá tak schnilý, ne? Tak určitě. Nevypadalo, no. Magnet má rally, to je nějaký mobilizér, nebo co to je? No nevím. Hele. Hele, hoši, tak pozor. Se ti tam nezdá? Další. A tyhle 2 centy vyhlašuju do soutěže za 50 centů. Slovensko 2010, vole, zase. Kurva, kde to, vole, to je dovoz ze Slovenska, ta multiplá, nebo co? A já si myslím pod tím kobercem, že ještě budou nějaký poklady. Většinou, když rozebíráš auto, tak tam najdeš takovýhle bomby. Občas najdeš i obsah, který jako nechceš úplně, ale... No a tohle to sedačka možná bude peklo. No tam jsem taky zlyžel, no, že prostřední sedačka v multiple je prej problém. Problém, hoši. A to je předu nebo i vzadu? No vzadu už to není, tam už jsem i kolejnice na sedačky vyndal. Ty kokos. Co je? No počkej, tady zůstává vyset klika, ne? No to vstav, vole, to je fiatí problém. To se takhle klepe okno u každý multiply, když zavřeš dveře. To nevím. Co jo? Tím jsem ti sundal volant, mě jsem motal. Tam se tam takové obrácení víc a pojedu. No, pojedeš racing. Tady si nalepíš ještě pásku, abys věděl, kde je prostředek. No, takže multipla začíná být v režimu off. No to už byla off, když jsme ji sem přivezli, ale jako teďka ji trošku vyoffujem takzvaně. Tak já se pak stavím zase za nějakou chvíli a třeba ti tady taky něco ještě pomůžu rozebrat. Tý káre, ten předek je dobrý, to se mě líbí. Částečná koroze karoserie. Jak píšou na technický, že mírná povrchová koroze, která nemá vliv na konstrukci vozidla nebo něco takového. No, tak to tam píšou. Ukáž jaký kuličky, co? Kde jsi to našel? Musím otevřít dveře, kde tam mluví. No ne, co to je, nějaký korálky? Sedečka by šla vytáhnout? Nějak jednoduše? Jo, tady jsou šrouby, to půjde, hele. To asi kuchnu, bude dobrý. Oh. Něco pokuchám a pak vám popíšu nějaký poznatky. Co to máš? Nejlepší je tohle. Vemach bez komprese, jo, no tak. Jako, když se kouknete tady na tu samolepku, tak si myslím asi, že na tom bude něco pravdy, jako, protože tady už asi, počkej, a svíčky tam jsou, tak teoreticky to kompresí má ještě, jako. Kdyby někdo chtěl žárovku z Vemachovy multiply, tak vyvolávací cena 12,50. 20 minutes later. Tak, my tady těžíme už nějaký kabely, a kdyby náhodou jste někdy někdo chtěl mít pocit, jakože rozebírání auta se nevyplatí, tak to jste teda těžce na omilu, jo, protože já jsem si tady právě viděl 3,50 s tím, že teda 50-níky už neexistují, takže 3 koruny dělal. Ale jako jinak dobrý, jo. A kdyby náhodou teda jste chtěli 3,50 a 1 cent z Vemachovy multiply, tak vyvolávací cena je 12,90. Takže můžete napsat do komentářů a určitě se domluvíme. A tady mě překvapila jedna zajímavost. Nebo překvapila, jo, to je takový. Kde to bylo? Kde to bylo? Tady. Myslíte, že tohleto, že to je originále Torino Fiat Italia? No, nemyslím si. Přestože Fiat má někdy takový zajímavý technologický řešení, tak tohle si myslím, že úplně nepatří mezi ně. To je spíš taková bobovina. Zdravíme tvrdého Boba. Já si myslím, že to má na svědomí Vemach. To je taky možný. Mohla by to být i Vemachovina. Zdar, kámo. A tady už jinak nic není, tady je přidělaný tažný a tady vede do zásuvky elektrika. A tady tato elektrika ta už někam vedla, ale
To není od tažnýho, ne? Jo, to je asi z druhého světla. Tažný, kdybyste někdo chtěl, tak 330 korun. Jak tady pokračuješ? Tady je hrůza. Hrůza? Koukám, že už tady nějaký železa máš. A jo, tady něco chybí, ne? Tady chybí multiplý špek. Ale to je docela dobrý facelift jako tohle. Hele, stěrač, ale se pořád nepovedl, koukám. No, já jsem tady trošku páčil, ale rozbil jsem bohužel při tom okno, no. Což je docela škoda, protože to okno jako bylo úplně top stav, že jo. Jožišmarja, tak to jsem úplně nechtěl. Jo, jinak kdyby vás to někdy zajímalo, tak tyhle ty trouhelníky na multiple jsou tak zašlý, protože jsou plastový. To je zlá nemoc, tohleto. Tohle všechno je skleněný a tohle je plastový. Jo, má to ten správný zvuk. To začíná vypadat docela jako auto. Tady je takový zajímavý, že jako, nevím, co to je nějaký doraz dveří nebo něco, tak to drží dva takovýhle docela dost jako velký šrouby. Na to, že jako většinu věcí tady drží na jednom šroubku. 20 minutes later. Hoši, tak jsme kuchli přední sedačku a tady je taková technologická zajímavost, jak už to tak u Fiatu bývá. Tak tady jsou dva koberce a jsou přidělaný suchým zipem. Tak. Což je docela velice jako zajímavé na to, že to jako někdo ve výrobě dá, pak už to nikdo asi netahá nikdy. Ale zase je dobrý, že byste chtěli vytáhnout jenom jeden koberec, jako, tak nemusíte tahat celý, že jo? Což jako smysl to dává, ale že bych tam dělal suchý zip. Takže teďka trošku. Later. Snažíme se tady sundat stropnici, sundali jsme tady kryty pásu a pás jsme vytáhli taky. To šlo docela divně nějak a ještě elektriku ode dveří, ale to bude muset sundat dveře. A při té příležitosti, jak jsem tady sundával pás, tak jsem tam rozbil okno. Úplně nechápu. To nechápu. Což je docela škoda, protože to okno bylo fakt jako top stav, že jo. No, co se dá dělat. Jo, ještě jsme tady našli maličkej zapalovač, který dává docela dobrý bomby. Jo, docela dobrý. Takže tak, takže takový artefakty. A pak budeme muset sečíst hodnotu mincí, který jsme tady nalezli v tomto voze. Myslím si, že to bude pár milionů. Miliony. Kuchnem asi druhou sedačku. A pak asi ta stropnice půjde, ještě tohle to musím sundat tady. Ježiš. Later. Stropnice je dole a je taková zajímavost. Ani to auto není černý, jo, ale to je nějaká izolace proti tomu, aby ten plech neměl takovou tu lupavku, což třeba levný auto, jako hodně levný auta, že multiple je levný auto, ale ještě levnější auta to třeba nemývají. A pak prostě, když bouchnete do střechy, tak to dělá takovou tu, takovej ten zvuk, no nevím, prostě, jako když máte obyčejný plech, no tady to prostě není, protože to je vystužený, ještě tady jsou tyhle ty věci. No nicméně ta izolace se nějak začala jako kroutit a loupat a odlepovat. A to je ono. Nevím, co to je ani za materiál, jestli to nějaký plast, asfalt, těžko říct, ty kokos, co děláš? Sorry. Ale neměl jsi ten volant už tak čtyřikrát dole? Dělám. A co jako? Hoši. Už vím, jak si v domácnosti udělám rozvody topení. Žišmarja, dobrý, mám to. Ale při té příležitosti jsem teda rozbil přední okno. No to už asi nikdo neskočí. A sakra, no tak nic. Ale jinak v okno top stav, jo, jako kdybyste někdo chtěli, tak... Kdybyste někdo v okno chtěli, tak jako... Mu nic není, jo, jenom tady trošku lepidla bude dobrý, jako to zase si myslím, že není to nic špatného. A tady trošku, no, trošku ta ventilace tady, ale to se nahřeje tím zapalovačem tady, co jsme našli, bude to dobrý, jako by zase. Technologická zajímavost Fiat Originale Torino, kdyby náhodou vám někdy u multiply nefungovalo, jak se to kurva jmenuje, vejška světlometů, kdyby vám to někdy nefungovalo, chtěli jste ten přepínač vyměnit, tak tady je pro vás taková super věc, že dva šrouby to drží jako z druhé strany, jo. Takže já nevím, co bylo vlastně tady? Tady bylo topeň, tady je ten robůtek a co je tady? Tam bylo vlastně ten tachometr. Takže přes tachometr se mění tenhle ten vypínač. Protože tady v těch místech byl, že jo, ten tachometr. No, jasně, no. A rádio bylo tady někde. Proč to tam prostě není jako jenom nacvaknutý, proč to musí... Protože Fiat. Protože Fiat, no. Co to je za firmu? Tady fanoušek zvaný Kyborg, ano. Kyborg Balboa. Vám může zprostředkovat prodej palubní desky Fiatu Multipla rok výroby 98. Jsou to všechny tři kusy, které jakoby můžete zakoupit v sadě klidně. A tady právě fanoušek Kyborg vám to může zařídit. To je zase zajímavý okno jako. Tady nějaká izolace a tady ukostření kabelů italského typu. Tenhle rám tady zůstane. A nebo to je rám, co si dám dopředu na Felici. No, ale musíme to nejdřív odmontovat, že jo. A no, tak sundat by asi chtělo, no. Já myslím, že to sundám. Já to sundám jak prádlo ze šňůry.
Jsem taky takový kyborg. Jo, počkej, to bylo hliníkový, on to prasklo? Počkej, to je hliník. Já myslím, že ty si to spíšu. Tohle je hliníkový. Kilo za stovku. Tak buď to je nějaká slitina, anebo nevím, ale jako asi to tak vypadá, že to je hliníkový. To je kroužek na imobilizér. Imobilizér a izolace. K tomu mám klíč a řídící jednotku. Tamhle to má konektor, ne, zadu, ten bílej, jak se tam směje na tebe, tak tak. Ujebej tam tu věc, tuhle tu černou, okej. Okay. Já ti ukážu, jak být správnej kyborg. Tak. A mám to. Dámy a pánové, kroužek imobilizéru 500. S klíčkem 1500. Hoši, ale jestli mě chcete psát komentář, že se jako rozebírání auta fakt nevyplatí, tak teď už jako nemáte nárok, protože jako to je, ježišmarja. Až teď tu hodnotu mincí, tak normálně půjdu na oběd za to. Jo, akorát teda, úplně jsem si nevydělal, protože, jakoby, nebudete tomu věřit úplně, ale to se mě fakt jako nepovedlo teda. Tak při demontáži sedačky jsem normálně rozbil čelní okno, jo, ale jakože úplně hodně ty káre, tak to teda nevím, no. Takže tady jsou ještě zbytky úlomků skla, no a nevím teda, to asi nějak, jestli zakytovat nebo, nevím no, jedině zakytovat asi. Protože to je fakt jako ale hodně teda, to jsem jako nedal, no. Jsem nechtěl, no, ale jako už se stalo, no. Hoši, při pokusu o demontáž prostřední sedačky, kdy Vemach s Bobem říkali, že jsou nějaký šrouby teda ze spoda, což jsme ještě nezjistili, jenom jsme zjistili, že na tenhle šroub se nedostaneš zas, past vedle pastí. Neřešitelný problém, hoši. Tak jsme jako zjistili, že tady můžete být slušní milionáři. Přinese vám miliony Sportka nebo Multipla. Odklopíte tento suchý zip, jeden druhej, protože koukejte na to, těch peněz, to úplně jako normálně, tady z těch centů bude snad jako 1 euro, možná i 10 centů, 20 centů, zase 10 centů. No to, kolik dáš mi volávačku? Za tyhle centy, to je dohromady 40, takže 4 eura. Toto. 4 eura, takže kámo, kdo chce, tak může tady chtít peníze, prodám mu všechno. Vy máte nemáte nic? Všechno prodám, ještě budu, určitě budu na druhé straně a tam budou ještě 3 miliony, tak, takže to jsem milionář. Pohoda, bude kroketa C7, C8, ještě předobědnám si. Tak ale jako, tak tohle už není sranda, tak ta je dobrá. Já si myslím, že tohle byla původně 10 korun. Myslíš, že mě v Tesku vemou? Hele, ty teď by to byla ta vzácná, ne? Jak tam je to malé keče, víš co? Dobrý. To tady fakt bude tak stovka, ale v tom autě. Hej, si děláš prdel, ne? Co je? Kdo rozbil to okno, ty vole? Borci, tak už jsme na to přišli, pokud chcete povolit ty tři šrouby. Jsem slepý, kurva, slepý jsem. Který jsme vám ukazovali, tak tady, no to jako neuvidíte, protože já stejně, jak jsem vám tam neposvítil, mám telefon, tak ze spoda jsou matky. Takže opravdu musíte jako pod auto, jo? A já tady teďka jsem si vzal 17 a tady to dole podržím. A ono se to odšroubuje. No to možná nepůjde, možná to je 19. Tady chcem vyndat koberec ještě dřív, než vykucháme palubku a kyborg to udělá. Pojď kyborku! Pojď, jo, to je ono! Hele, mám pro tebe důležitou informaci, hlavně u toho nerozbit přední okno. No jasně, já postupuji směrem dolů, víš co, ne na... Však ten spodní urví, na ten vrchní peč, ten spodní, tak, tak. Pojď, pořádně to chutí, jo, to je ono, to je ono. Tu, on to urvej s palubkou, čum se na to. Jo, to jo. Pojď ty svině. Ani hovno, kamaráde. Ani hovno, já to vem. No, myslím, že to je opravený. Much later. Tak hoši, vytáhli jsme sedačku, kterou sice nevidíte, ale opravdu jsme ji vytáhli. No, to jste se teda vyznamenali, chlapi. A ze spoda, jakoby, asi skoro nemusíte, pokud ty matky tam drží. Pokud se ukroutí, tak to musíte ze spoda a drží to tam docela dost. A jde to docela dost blbě sundat. Je to možné, je to možné. Hlavně vy na to potřebujete klíč fajfku, protože tady na ten první šroub se dostanete ráčnou, ale na tyhle ty dva už potom ne, protože ta sedačka je jakoby mírně skloněná, takže tady musíte mít fajfku klíč a trvá to docela dobu, než to jako odšroubujete. Ideálně asi možná ráčnovým klíčem by to šlo, když nebude moc extra široký, protože pak byste ho nedostali sem. No prostě, tak. Takže střední sedačka v multiple je docela problém. Takže takhle no, vím, že to nevidíte, ale prostě sedačky tady nejsou, je tady ještě nějaký bordel. Palubku bude muset doladit někdy příště. The next day. Tak, další den tady. Pokračujeme se rozebíráním vraku. A tady mě překvapila tato věc, což je jakýsi držák, asi sloupku. A on je takhle jako vohnutý a já si nejsem jistý, jestli to tak má být.
To asi není jako výstuha, ne? Jako? To je prostě ohnutý asi, když to auto bylo v minulosti třeba nějak bouraný, nebo jestli to je originál, teda nevím. Nějaký Fiat fanoušek mě může napsat, jestli to je jako v pohodě, mně to teda nepřipadá, ale dobrý. A při rozebírání tady sledujeme řízenou demolici mostu, na který se pokládá 520 tun materiálu. On jako reálně nespadne, on se tady opře o tyto ty betonové panely, ale je to takový zajímavý. Akorát borcům už začíná nějak docházet ten materiál, sledujeme to zatím asi 2 hodiny a most ještě se ani nepohnul. Takže uvidíme, jestli vůbec spadne. Jestli spadne. A my se tady pokoušíme vytáhnout tuhle tu hliníkovou věc. Mělo by to teda být asi hliníkový. Potom vytáhnout to topení a chtěli bychom vytáhnout koberec. A pak všechny tady ty věci někam asi budeme muset vyházet a odvízt do bordelu. Odvízt pryč a šroubky nám tady neustále přibývají. A peníze už asi žádný teda nenajdeme. No i když tady by ještě pořád nějaký mohli být. No třeba jo, třeba jsem zase někomu rozsypali ojra. Jo, a kabelů taky docela dost teda, spíš se tady vedou docela silný kabely a tohle třeba ten už je docela dost silný, si myslím, jakože to si můžete dát i někam, nevím, jak se tahají ty subwoofery a tohleto, tak třeba tam, no, elektrika dobrá, no, kabely more. Tak hoši, když jsme u těch technologických zajímavostí na multiple, nebo technických řešení zajímavých, tak při sundávání tady ty hliníkové věci, což jakoby tady je součást topení, tady takhle klapky chodí a tak, tak jsem to tady z toho vytáhnul, samozřejmě jsem přitom tady rozbil čelní okno, se stalo, a tady jsou takhle šroubky dokola, až to ta kamera vezme, tak tamhle jeden, nebo matky to jsou, tam jsou štefty, tak tam jsou takhle jedna matka, druhá, tamhle třetí, a tady je prosím vás čtvrtá, jakože když to budete chtít vyměnit, tak prostě musíte vytáhnout celou palubku, přitom kdyby ta matka, nebo z druhé strany byste to museli asi povolit, asi z prostoru jako od, no prostě nevím, prostě nemohla ta matka být tady dole, prostě musí být tady vevnitř, tak to je taková technologická zajímavost. No a tady už vlastně máme tu stěnu, co je za ní motor hnedka, takže teďka už reálně asi půjde vytáhnout koberec a pak už tady nebude skoro nic. Later. Tak hoši, tady už jsem to sundal, takže to můžu vyhodit ven, je to fakt asi teda hliníkový. Ježišmarja. No a teď to tam je asi fakt nějaký roznejtovaný. Jsou nějaký nejtovací ty. To asi nevyndáme. Ale jinak to je hliníkový, no. Ber. Beru. Ber. A bacha, tě nechci trefit. Jo, hlavně rozbiju okno, no. No a tady nám zbylo tohle topení. To ještě někde drží. Tam bude nějaký dole jeden šroubeček ještě. Tak to tady pořešíme, no tady si můžeme dát volant a zajezdit si klidně ještě. To by byla docela jízda. Další technologická zajímavost je, že když Bobovi hořela oktávka, tak si myslím, že to ještě bylo docela dobrý, ale kdyby hořela multipla, tak tady ta guma si myslím, že má asi velice dobrý hořící vlastnosti. Tak vám to zůstane na ruce a můžete, to je v podstatě taková roztažená modelína. Dá se to pak lepit na sebe zpátky zase. Myslím, že to dobře hoří, nicméně jednu část koberce si myslím, že už bychom asi měli vytaženou, jo, to je ono. Tak, tohle teda nevím, tohle bude asi plast, to jako o tom moc nepochybuju, ale tady toto je asi do komunálu, protože to je nějaká směska všeho možného. Jo, a tady, dámy a pánové, krom toho, že jsem odříznul hadice od topení a vytekl mi sem asi tak, nevím, 2 litry Fridexu, je to tady trošku mokrý, trošku povodeň, tak jsem tady našel nějakou řídící jednotku. Normálně řídící jednotka se u multiply tady nachází takhle na zemi. A zajímalo by mě, jako když se k ní chcete dostat normálně, nechcete sundat palubku, co všechno musíte sundat. Takže nějaký šikovný multipláš mi může poradit. Děkuji. No, já jdu kuchat dál. Ale to servo bude asi plný ještě, co? No, to je dost možný. Aj, to bude nějakou nádobičku na olejíček. Myslíš, že bude plný to servo? No asi bude, protože to fungovalo normálně. No, tady kuchneme to topení. Je opravdu chválihodné, že jako vede topení dozadu. Tady teda nevím, co bylo. Nicméně nevím, proč to není na tyhle ty přivařený šteftíky. Proč to je jako přinejtovaný. To je, jak kdyby to bylo nějaký dodatečně dělaný. Hoši tady píšou airbag senzor, takže to je vlastně otřesový čidlo na airbagy. A to vím, že mě vlastně jednou někdo říkal, že to bývá uprostřed auta, aby jakoby, protože tady tohleto místo většinou jako při bouračkách zůstává zachovaný. Akorát je takový blbý, jakože kdyby vám tam třeba chcelo to topení, který je umístěný přímo tady, tak vám to jako chčije přímo do toho, no.
No, co se týče interiéru, tak tohle je asi finální produkt. Tady už jsou jenom dráty a otázka je, jestli ty z motoru přetáháme dovnitř, anebo tyhle ty do motoru, ale lepší bude asi ty z motoru, anebo prostě někde ucvakáme. Takže tak, no a tohle to všechno to máme tady, tyhle ty věci. Zajímavé je, že jako když to auto je poskládaný, tak těch věcí jako logicky tolik není, že jo? Pak když to všechno rozeberete, tak z toho je pořádná kupa. Se jdeme asi věnovat motorové části. Tak borci, chladič off, sání off, tady nádobka s aktivním uhlím off, kapota off, blatník off. Kde ten druhej? No prostě jsme sundali ten druhej a už tady toho není za stolik, jo? Motor, riadící jednotka. Hleď, kabely a co jsem tam teďka sundával, jo, konektory tady. Tady je starter, který je teda v háji, protože Vemach měl baterku, že je prej top stav a to auto na to nestartovalo, takže proto jsme to pak na konci v tom videu roztlačovali. A ono se pak samozřejmě zařadilo a chcíplo to, taky dobrý. Nějaký týpek se mě ptal na převodku řízení, jestli prej je v pohodě, jestli prej nesákne, tak mě teda zatím nepřipadne, že by sákla. Ještě ji zkusíme prozkoumat, prej když tak 1000 peněz. Takže já se zkusím pověnovat ještě těm kabelům. Něco jsem ucvakal. Tady jsem třeba sundal konektor z toho starteru. Takhle jsem to odpojil profesionálně. No jak jinak. Jako správnej vrakáč. Tak tady jsme vytáhli posilovač brzd, jednotku na ABS, tady to jsem ucvakal, neřeším. To jste asi všechno viděli, tady už to vypadá takhle, už tam toho moc není. Motor, elektriku taháme a tady se mě povedl takový docela dobrý kousek. Když jsme to auto odvážili, tak brácha říkal, no to není moc chnilý, že jo, ale jak už jsem vám ukazoval, tak nějaká korozi na tom jako byla. A teďka jako při pokusu, protože většinou jako věcí demolujeme, takže když třeba to nejde prostrčit skrz, tak ucvakneme konektor. No a tady jsem chtěl ukroutit očko a já jsem ho hoši vyrval z toho nosníku, jo? Ty jáš srandu. A to se ti povedlo jak posunit. No normálně jsem za to vzal a byla tam díra. Upadlo. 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 To celá dobrý, ne? A nesherně, to tady vošmíkám moje pokoj. A ukáž jako dutiny, jo? Dobrý, nebo někdo dělal dutiny? Tohle je ten zdravý zvuk. No jasně. Takhle tě v noci budí tvůj Opel. Myslíš? Mhm. A Ford taky, no. No. Ještě, že mám Fordu Wagon. The following day. Takže elektriku máme vytáhnout asi komplet krom zadku, protože tady máme ještě ty sedačky, takže ty pak vyházíme a dotáháme ten zbytek. Ten svazek ještě jeden je na jedné straně a druhý maličkej je na druhé straně. Nebo spíš takový kabel jako. Tady vepředu se chystáme na demontáž asi teda převodky řízení, která by tam jakoby asi mohla zůstat, ale nějaký týpek o ní měl zájem, a pak budu muset dát vědět a tam jsem sundal šroub a nechal jsem tam téci olej. Dole mám jako vaničku, abyste mě neřekli, že to tady jako teče do trávy, jo? Takže zase klídek. Tady jsem sundal čerpadlo ze servořízení, olej ubývá, takže jsem to vyřešil dobře, do rána by to mohlo vytýct všechno. Si tady zítra pokračování a možná bychom zkusili vycuknout ten motor, měli bychom to v plánu, takže bychom to asi hodili na nějakou paletu, kterou bychom teda potom nevím jak odtáhli, ale pak už bychom mohli třeba i oddělit motor od převodovky, že jo. To by jako šlo dobře. Takže sundáme vejfuk, s vody tam asi můžeme nechat a sundáme příslušenství, takže zítra ještě alternátor, až vyházíme tu převodku a tyhle věci. Jo, starter pak sundáme, však tam jsou akorát nějaký, co, 4 šrouby. Ještě si z toho nechám asi dveře. To je pro dnešek všechno a pokračování zase zítra. 3 days later. Tak, dlouho jsem natáčel pracovní postup. Potom, co jsme tady vykuchali celou motorovou část, tak jsme se vrhli na demontáž samotného motoru, který teda v tom autě nesmí být. Rozhodli jsme se, že to vytáhneme i s převodovkou a potom ji sundáme, až to bude dole. Takže jsme začali zvedat auto. Tady jsme si ho odborně podložili. Tak, cihličky, jo. Dobrá soustava. Nevím, jestli jako fyzikální zákony tohle umožňují, ale ještě furt to stojí. Tak pohoda. Tady dole byl jeden cylembl, který jsem už sundal. Byl přišroubovaný tamhle. Jak je to kulatý. A pak to drželo, myslím, na dvou vepředu. Tady jeden. A na druhé straně byl, jo, tady ten, takže tak. No a mysleli jsme si, že bychom to hodili na paletu, jenže jelikož nemám paleťák úplně, tak nevím, co bych s tím motorem potom dělal, tak jsme to dali na takovýhle
vozejček a doufám, že to vydrží. Byl na tom jednou motor z Brouka a jezdilo to úplně v pohodě, tak doufám, že to přežije. No a jelikož už jsem odpojil vejfuk a řazení a všechno už mám odpojený, elektrika už tam taky žádná není, tak i s tím příslušenstvím by ten motor teoreticky mohl jakoby jít vyndat, nebo vyndat. On už jakoby vyndaný je, protože už mě to drželo jenom tam na tom silom bloku a tam jsem to z toho vypáčil, protože to drží na těch dvou šteftech, takže jakoby tady takhle zaberete a vycuknete ten silom blok jakoby na levou stranu a je vyřeší, no on vám spadne tamhle na zem a je to dobrý. Akorát vám tady v tom brání tahle ta věc, takže tady musíte sundat tuhle třináctku, jen tak, kdyby to někoho zajímalo. No a teďka už teda vlastně asi stačí jenom zvedat auto, a hodně zvedat auto. A až to budu mít dostatečně zvednutý, aby ten motor jakoby vyjel ven, tak to pak můžu hodit na zem. Ale ještě předtím, než bych sundal tu převodku, bych to chtěl dostat na vlek. Takže tak, tamhle už někdo úspěšně vyříznul katalyzátor a koukám, že já teďka asi sundám svody. Profesionální demontáž s vodou, tak a svojinku. Takže kdyby chtěl někdo lambda sondu, včetně svodu, tak je to tady. Svar byl dobrý, prasklo to vedle. Asi únava materiálu, což je vlastně logický, protože tím, že tam nebyl vlnovec a katalyzátor, tak tam nebyl žádný pružný spoj, že jo. Což já to mám v současné době na Escortu udělaný úplně stejně, takže to tam pak budu muset nějak řešit. Tady, co to je rezatý, tak vlastně vidíme, že už to bylo upadlý někdy v minulosti. A to, co je jakoby stříbrný, tak to jsem teďka ukroutil já. Asi proto byl slyšet vejfuk. 11 minutes later. Tak a je to venku. Normálně to vyjelo úplně na pohodu, akorát si to trošku lehnulo. A ještě jsem tady zapomněl zmínit, že jsem tady chtěl povolit matici na poloosu. Že jsem si myslel, jako, že vyndám poloosy. Ale když máte 6 hran, tak on se vám do toho nevejde tady do toho. Takže musíte mít 12 hran. A já jsem si doteď myslel, jako, že prostě není nic lepšího než 6 hran, protože prostě ten se vám jako, ten vám nepraskne 6 hran většinou praskne 12 hran. No ale sem prostě potřebujete ten 12 hran, protože má slabší stěnu. No takže ve finále jsem to vyřešil takhle. A je vyřešíno. Prostě jsem to uříznul. Takže kdybyste náhodou chtěli někdo poloosu na multiplu, tak mě nevolejte. Pač já už nemám. A nebo si můžete svařit. Aby skatal za rána! Takže sundáme ty alternátory a tady ty věci. Možná svody můžu sundat a tak. Nějak toho rozeberem na prvočinitele. A tady to už asi bude moc na auto a převodka jsem koukal, že drží asi na dvou šroubech. A pak tady akorát ve spod bych mohl uříznout čepy. Nebo úplně ideální. Tady vlastně ho můžu říznout v tom zúžení tamhle hnedka za tou gumou. Tak. Převodka půjde ven a ty, jak si první přijede, první mrtvý potřebuje. Tak není problém, akorát teda mu úplně nezávidím tu výměnu, protože tady někde je ten sloupek řízení. A ono to asi půjde i s tím sloupkem teda, nebo jestli to bude. Jo, on to rozebere tam, v tom, jo, tam je nějaký spoj, tak to je dobrý. Tady rozeberu tady ten spoj a bude to. Tak to možná nebude zase tak hrozná výměna ve finále. Takže auto můžu dát dolů a my ho pak můžeme natáhnout na vlek a bude to vyřešený. Multipla off. Tak tady ještě jsme bádali nad tím, jestli to okno je přišroubovaný, nebo jestli je přilepený, ale asi teda... Asi je přilepený, protože když se tady jako kouří z té struny, když řežem to okno, tak asi to je přilepený. Ale u CMAX se třeba právě bylo okýnko maličký a bylo přišroubovaný, i když vypadalo jako, že je přilepený. Mělo normálně tohleto tónování, všechno jo, ale prostě bylo přilepený, teda přišroubovaný. Na třech šroubkách. Tak. Tady to nebude podle mě. No a tady to asi zkusíme teda vyříznout, uvidíme. Co kyburg? Můžem, no. Jdem na to. Tak borci, já jsem měl takovou teorii, že jako si naříznu roh a pak tam tu strunu prostrčím. Ale tady podle kyborka prej to musím jako naříznout nožem. A tak jsem teda jakoby to praktikoval podle jeho teorie a opravdu, že tam jakoby dírku mám, takže už to mám skrz. A teď kyborg si vezme vevnitř kleště. Ty je najdu. Ne, nenajdeš je, protože je mám já. No tak nejdej. Tak ti je dám, ale kde jsou ty druhý, kurva, tady, dobrý. Nevím. Takže máš kleště made in Hyundai Pony. Ty jsem tam našel. No vem si tenhle kus. Počkej, jak ho objevím. No, máš. A teď už teda je reálná šance, že to jako uříznem, říkáš, jo? Jedem dolů? Hoši, to bude dlouho. No, no, to jsou ty víkendový kalby. Tak to se mě udělat asi. Nechlastat, vole. No, dobrý, tam si to přidrž a jedeš. Pohoda, ne? Tak tahej, pojď.
No, no, dobrý, ne? Jak to vidíš? Jako zatím dobrý, no. Ale už se z toho kouří, tak to je dobrý. Tahej. Pojď, ty vole, ta zrada. Yeah. Ale hoši, tak uřízli jsme centimetr a půl, je to v pohodě. Tímhle stylem příští Vánoce si myslím, že to bude dobrý. Jsou Velikonoce. Velikonoce možná. Jdem? Pojď. A myslím, že nám to je dobře. 20 minutes later. Tak okénka máme vyříznuté. Akorát tady, jak jsme řezali, tak jsme řezali, asi to není vidět, ale tady jsme řezali kus železo, tady v tom místě. Tak jsme se nám trhala struna, my jsme se divili proč, tak teď už víme proč. Poučili jsme se hezky. Nálety. Válka začíná. Tak máme dořízli i druhý okýnko, ale tam to šlo ven docela dobře. Tady na to zrovna zatlačím a on tam furt jakože drží. Máte na to někdo nějakou radu, jako jak se oficiálně to okýnko vytáhne, když už člověk chce zachovat? Pač já nevím, mě napadlo akorát vzít něco měkkýho a zatlačit na to jakoby co největší plochou a prostě ho vytlačit ven. Uvidíme. Zrovna bych ho jakoby nechtěl úplně rozbít, že, když už jsme ho jakoby vyřízli, no. No jasný, no. Tlačit šroubovákem za hranu, to si myslím, že je asi úplně největší kokotina. No to jo, to prasku. To už jsem se přesvědčil u favorita. Kam ukážu ti triček. Triček? Když ti to okno nejde sundat. No jasně. Tak musíš třikrát poklepat sem. Jednou sem. A pak říct abrakadabra. Drž to. A pak uděláš... Foukne větříček a je dole. Mro auto díly. Ne, počkej, mě za to neplatí, tak to jsem neřekl, to vystřihnu. Ale tyhle kleště na to jsou dobrý. Když si to strunu jakoby chytneš tady mezi tohleto, tak to je pohoda. Tak vám ukážu takový triček, když máte kleště made in Hyundai Pony India, tak si vezmete... Vezmete si tu strunu a dáte si ji tady, jako kdybyste ji chtěli přeštípnout. Co kurva děláš? Upad málem. A takhle si to skřípnete. A ona tam normálně sama drží, koukejte na to, ne ty kleště ani, nebo pořádně v ruce a drží tam. On bude inženýr. A takhle můžete vyřezávat okno, ale nejde to u všech kleští. Jde to třeba u kleští made in India, jo, ale jako u nějakých československých to jako nejde, že? Prostě, tak. No a ještě jsem vám chtěl ukázat jednu zajímavost, co se týče svodu, protože mi nějaká paní volala, že by chtěla výfukové svody na 1.9. Tak jsem mi říkal, že 1.9 nemám, takže jí nepomůžu a ona, že se koukne do techničáku a pak mi říkala, že tam píšou 1.6.16, tak to úplně 1.9 asi není. Tak jsem jakoby z toho usoudil, že svody jí nechat můžu a ona, že prej ať jí nechám to těsnění tady pod tím, ale jako ono se docela rozpadlo. Většinou se prostě těsnění dává nový, já nevím, jestli se to nedá koupit, ale myslím si, že musí se to dát koupit. Takže tady prostě těsnění off, jako dám jí ho k tomu, ale nic. No a tady je urvaný jeden šteft, byly tam čtyři. Jeden se podařilo někomu urvat, když sundával vejfuk. A tenhle ten prasknul taky. Takže ve finále, když se na to podíváte, tak to drželo tady na těchto dvou. No a výsledek je teda takovej, že tady to bylo někde dobře vidět. Tady, takhle, takhle to tam patřilo. Tak když se na to podíváte, tak celý to je takhle jakoby dokola hnědý, což je jako v pohodě. Ale tady to je černý. A to je krásně vidět, jak tady na těch dvou to bylo dotažený a tady bokem to takhle podfukovalo. Takže jakoby pak se divíte třeba, že vám na emisích řeknou, že vám někde podchází vejfuk a vy máte celý novej, ale tady u svodu vám to takhle může fičet. Ale teďka paní už si to jako bude moc vytunit, protože tady to si bude moc, jak to má už jakoby na stole, tak už si bude moc ten závit vytáhnout, třeba navařit, nebo nevím, odvrtat, to už se nějak pořeší. Ale jako na autě se takovýhle věci dělají blbě, že? Takže takhle s vody. Jo a jinak je tam docela prstička karbonu, teda nevím, kde bych vám to ukázal, ale no vidíte tam prostě, je tam docela vrstva. No a tamhle vevnitř je pavouček. Schováváte se! Já ho tam nechám, ale až se nastartuje, tak se bude divit. Tady je taková jako pavoučková zoologická docela. Takový miniaturní. Úplně tady je další. Jde někam na trip. Na čtvrtý výfukový kanál asi míří. Miminka. 3 days later. Tak, Kyborg tady sundal všechny čtyři dveře. Teďka jsme se rozhodli, že se vrhneme
na to přední okno, který je top stav, nějaký bodec jsem tam psal, že prej, jestli je modře tónovaný, tak ho bere. Tak to je pohoda, ne? Mm-hmm. Takže to jakoby vyřízneme a nesmíme ho hlavně rozbít. Ježišmarja, ale tady se trošku sype, ale to nevadí, protože to se dá vykytovat. Takové... To vykytujeme. Když to je jenom trochu, tak se to dá vykytovat. Takže jdem řezat, tady je jeden konec nabalený na noži a druhý chycený do kleští Made in Hyundai Pony. Řeže to něco? A něco z toho padá, tak asi jo. Tak, jelikož okno už bylo lepený, což jsme poznali podle tady tohohle toho černého aplikátoru, který tam někdo dával. Pač to se dává vždycky na okno, tenhle ten černý hajzl, aby se vám na to dobře chytlo lepidlo. Tak v některých místech normálně nám ta struna přeskakovala, že normálně byla třeba tady a pak skočila sem, takže tam bylo asi hodně málo lepidla. Někdo jakoby šetřil, což je pro nás výhoda, protože to okno tam prakticky skoro nedrží. A teďka, když ho takhle zvedneme, tak zjistíme, že teď už tam nedrží skoro vůbec. A tamhle ten vršek bychom teoreticky mohli vylomit, akorát ukám ono, co to hejbejí se střechou. No jo, no, tak co už. To už asi neprodáš, chlapče, to ne. Jo, to bude topovka ještě. No tak hleda, že bychom ještě dořízli ten roh, jako no. Tak to asi zkusíme, no. Ježiš, ono nám to prasklo takhle, jo. Ty vole. Má rozbitý okno, ty vole. Tak, máme tady doříznutý oba dva rohy. Tady ten a druhý taky. No tak když to tady takhle vezmeme zase ze spoda, co to jako udělá? Čekávám, jako když to praskne. Jste možná podložím a uřežu to nožem ze spoda. Vyšlo, něco tam hodím. No a jak za druhý světový měl Willis v okno sklápěcí dopředu, tak u Multiple jsme vyrobili v okno vyklápěcí nahoru, takže takhle přísun čerstvého vzduchu pro posádku jakoby není problém. Akorát to stále ještě trošku křupé a začínám mít pochybnosti o tom, že to prodám za dobré peníze. Asi to budu muset prodat s mírnou slevou. Kolik je ta sleva podle tebe? Tak 20 slevím asi, no. Možná 30. To ne zase, 40 je moc už. No a tady ze spoda bych to teda zkusil naříznout nožíkem a pak by to asi mělo slíst snad už. Tak si ukážem současný stav Multiply, krom zničený převodovky, žádný velký závady. Z motoru chce nějaký týpek, teďka aktuálně myslím hlavu, tak mu ji pak asi sundáme. A jdem pokoukat na Multiplu, jak vypadá. Tady už toho úplně moc nezbylo, už jsem to ukazoval asi minule. Máme to skoro všechno odstrojený, jediný co z toho chceme ještě sundat, tak bude převodka řízení. Ježiš, my jsme zatočili volantem, ono to trošku teče z toho. Tam je ještě trošku oleje asi, no nevadí. Takže převodku řízení bychom chtěli vyndat a nad motorem takový ty hliníkový plechy, co tam jsou. Jinak... Výfukem. No, nad výfukem ty hliníkový plechy. Jinak tady už nic skoro není. Věci, které tady jsou, tak jsou na volno. A nějaká paní chtěla ruční brzdu, jestli prej není svařovaná. Že prej oni už mají dvakrát svařovanou, ale já nevím kde. Jako kde se to svařuje, nebo kde to praská, nevím vůbec. A prej... Já bych řekl, není svařovaná. No já bych taky řekl, já tady nikde nic nevidím takovýho. Taky ještě pošlu asi fotku, vyndáme to a bude vyřešeno. To je asi všechno, ne? Možná ze spoda, jestli bude nějaká plastová trubička, tak to ještě sundáme a jinak. Tam asi budou, ne? Jinak nic. Takže takhle, to je příběh Multiply. Tady máme připravený retro podval a to by skoro mohlo jít. No, trošku hůř se s tím autem zatáčí, pač jelikož volant už tam nemáme, tak jako zatáčíme touhletou tyčkou, třeba takhle, jako že si ji dáte a takhle zatočíte, nebo na druhou, ale není to úplně ideální, ale aspoň se s těma kolama jako, aspoň že jdou obě stejně, takže to je jistá výhoda. No a my jsme zkusili, protože to už neváží moc, tak to asi dostat co nejvíc na ty nájezdy. Zbytek by se a zbytek asi navijákem, no. Tak asi jdem na to. No ty kokos. Jo malý.
Tak borci, dejme tomu, že tohle to bude všechno z tohohle videa. Vím, že to není úplně vánoční video, ale můžete to brát jako takový malý dárek ode mě pro vás, protože jsem rád, že jsem to video konečně dostříhal, trvalo to docela dlouho. Vlastně to video mělo být ještě před Munou, ale zase jakoby Muna by vyšla díl. A jelikož to bylo trošku aktuálnější téma a tohle to může být kdykoliv, tak jsem si říkal, že to prostě dostříhám až teďka a vydám to teďka. Takže to trošku trvalo, ještě jsem tam měl nějaký problém s konverzí videa z nový kamery, protože tam to nějak úplně nefungovalo, tak jsem to musel konvertovat, pak zase tam toho nebyl zvuk nebo byl poškozený, tak jsem to musel nahrávat na YouTube a stahovat to z YouTube, což byla asi nejlepší varianta. No a pak takový ty proklady, co dávám do videa, tak občas mě něco napadne a já to stáhnu z YouTube a přestal fungovat YouTube downloader. Prostě chtějí za to nějak platit a vždycky jsem to dělal, takže jsem si ho stáhnul znova, šlo stáhnout třeba 5 videí, pak jsem si ho nainstaloval zase znova. A teď už to funguje na tom principu, že si to stáhnete, ono to jakoby pozná váš počítač nebo co, já nevím, a už to nejde stahovat vůbec. Tak jsem to stahoval z nějaký stránky, kterou jste mi naposílali, tak to fungovalo, ale tam je zase nějaký denní limit nebo týdenní na 5 videí týdně nebo co, a pak to taky pozná vaši IP adresu a když si změníte, tak to pozná, že to stejné video bylo stahované v nějaký dohledný době zpátky a taky vás to jakoby pozná a zase to nefunguje. Tak jsem pak našel nějakou jinou stránku, tam zase byla špatná kvalita. No, nakonec jsem si tím nějak poradil, takže i z toho důvodu to video trvalo docela dlouho, než jsem to dostříhal. Každopádně, co se týče rozebírání auta, abyste měli o tom třeba nějakou představu, tak ještě si povíme té nějaký čísla, nějaký informace. Samotná karoserie bez vejfuku a bez těch dveří, které jsem se zatím ještě nechal, že by se třeba dali ještě někomu prodat, tak vážila 530 kg a v té době se železo vykupovalo za 3 koruny kilo, což dneska třeba se pohybuje 1,5 koruny, takže teď aktuálně se to vůbec nevyplatí, teď nevyhazujte žádný železo do šrotu, protože se to nevyplatí. Radši se ho nechte doma, pak vyděláte o hodně víc, jakoby jednou tolik de facto. A před někde třema měsícema prej byla cena železa i 50 haliřů, prej byla nějaká mega krize. Tohle to teda bude jedno video teďka, co vyjde, a v dohledné době, tak během týdne bych chtěl vydat ještě jedno video, takže to se mě snad povede. Mám ho tak nějak trochu nastříhaný, každopádně jsou teďka Vánoce, tak to nějak řešíme zase Vánoce. A pak by měl být ještě konečně housework, protože něco málo se tady změnilo. No. Něco se tady změnilo, tak to aspoň uvidíte a pak už by mohly být konečně zase nějaký video s autama. Někdo mě určitě bude psát, že jsme se s tím mocrali, že rozebrat auto jde za 3 dny, ale to je takový ten způsob, jako mě tam někdo psal, že když jsme rozebírali auto na Munu, že jsme se s tím prej mocrali, že jde všechno rozmrdat kladivem. Dobrý, ale stejně půlka z těch věcí vám v tom autě zůstane, nic z toho pořádně neodmontujete, protože držet to tam bude pořád a už z toho ani nic nepoužijete. Prostě já vím, že třeba někoho to nezajímá, ale myslím si, že některé díly třeba je dobrý si nechat, ať už pro vlastní potřebu. Třeba když rozmlátím pojistkovku, tak si z toho můžu, když ji nerozmlátím, vytáhat pojistky, což je pro mě jakoby výhoda, jelikož jsem trošku sociální občan. Žárovky třeba, tyhle ty věci, tak to taky, to jsou takový univerzální díly, které se hodí, kola, pneumatiky a tak dále. Pak můžete dát auto do výkupu, kde vám za to dají někde, nevím, 5 až 7 stovek třeba. Každopádně to si myslím, že je taky škoda, protože jsou z toho prachy, jasně, pokud vyděláváte v práci prostě 2 denně, tak asi nebudete rozebírat žádný auto. Já jsem o tom chtěl natočit video, co to jakoby obnáší rozebrat auto, takže chtěli jsme z toho něco prodat. K mýmu údivu teda, myslel jsem si, že se toho moc neprodá, ale docela se něco prodalo. Jen tak z toho, co jsem si vzpomněl, prodalo se toho víc, ale prodali se zadní vrata, katalyzátor tam nakonec byl, tam to, co chybilo, tak byl skutečně vlnovec. Zadní světla, opěrky, plato do kufru se prodalo, popelník, svody, lambda sonda, převodovka ta zničená, dokonce někdo ji chtěl kvůli diferenciálu, tak tu jsem prodal asi za 500, takže v pohodě. Velký zájem byl o zadní nápravu, to mě volalo opravdu hodně lidí. O svody byl docela velký zájem, to mě volali asi 3 lidi, už byli teda prodaný, rádi praskají docela. O katalyzátor, tak to samozřejmě nějaký výkupci chtěli vykoupit katalyzátor. Nakonec jsem to teda jednomu z nich prodal, protože já úplně nemám žádného kámoše, který by vykupoval katalyzátory. Byl zájem o hlavu na CNG, bohužel, což já jsem CNG verzi neměl, takže to jsem jakoby neupotřebil, každopádně jsme ji sundávali, nakonec se neprodala. A pak o jednotku bez imobilizéru, kterou teda mám jenom jakoby s klíčem, takže to se nakonec neprodalo, ale asi 3 lidi na to volali. Každopádně jsou to mrtě starosti, lidi jsou mrtě slibotechni, furt by něco chtěli posílat a pak to třeba nechtějí, nebo vždycky se vám jenom vozou a pak se zase nevozou. Tak pak by hodně lidí, když to je jako zvrakáče, tak mají představu, že to bude zadarmo, tak vám nabízejí 100 nebo 150 korun, což zase teda pravda je, když jako hadice ke chladiči stojí nová 140 korun a pan jako jí po mně chce, tak kolik si za to mám říct, opravdu maximálně 100, že jo? Takže asi tak. Rozebírání auta je dobrý, pokud máte doma stejný auto, anebo si plánujete koupit stejný auto, anebo víte, že třeba o ty díly je zájem, což mě třeba překvapilo, že na tu multiplu o ty díly docela zájem je.
a třeba dvakrát týdně vám jakoby někdo zavolá. Zbydete z toho taky hodně bordelu, hodně toho musíte naházet do popelnice, se všechny tyhle ty izolace a tady ty věci, to se prostě použít nedá, nebo já nevím, jestli si někdo zatepluje barák s tím třeba, nebo já nevím, co by se, jak by se to dalo využít. Do kotle to třeba jako neházím, nejsem zase takový prase. Ještě mám jednu informaci, začali jsme dělat nový trička, který mají menší gramáž, takže se v tom nebudete tolik potit. Tím se dokázala srazit i cena a budou dva velký potisky Mahabo Productions na přední straně i na zadní straně budou. Jak zepředu, tak zezadu teda. A bude tam logo YouTubeka, Facebooku a Instagramu, což teďka, když jste někde přišli v Mahabo tričku, jak na nás vždycky koukali, jak na nějaký sekuritáky nebo na nějaký gang, ty vole, takže to jsem si říkal, že to chce nějak tohle pořešit. Takže cena by měla být trochu menší, zbyly mě tam ještě asi jenom 3 trička ze staré kolekce, takže to budu muset vyprodat, anebo nějakým způsobem se toho v uvozovkách zbavit. A pak už budu nabízet ty nový trička, takže kdyby byl zájem, tak už jsou. A zároveň jsem nechal udělat trička i v zelený barvě s černým potiskem a možná bychom začali dělat i bílý s černým potiskem. Takže to jsou takový plány. Já vám teda přeju pěkný Vánoce, bohatý Ježíšky a tyhle ty věci. Možná i pěkný Silvestr, protože fakt nevím, kdy to video vyjde. Myslím si, že buď to na Vánoce, nebo chvilku po Vánocích. Takže asi tak. Já vám díky za přízeň, teďka mě zase budete všichni psát, že Crafty žije, no, bohužel ty moje videa nevycházejí teďka moc často. Bob třeba teďka vydal docela dost videí, ale koukal jsem, že třeba Vemach teďka taky nic nevydal. Takže zdraví Vemacha, tvoje multipla už je někde. Asi se z ní teďka dělá nějaký konzervy, a nebo nový škodovky. No a s váma zase někdy příště u nějakého dalšího videa, takže já díky za sledování, mějte se, čuste zatím, zdarec. Pendocický Benji Pompa. Cický Pompa. Cický Pompa.